proti němu Adam Svoboda. Martin Revaj nabírá velkou rychlost. Martin Revaj, úspěšný blafák do backendu. Když se tohle povede, golman nemá šanci. Napodobil fintu Jonathana Tavese, když jedním potoučem vystřelil láhev a druhým ho trefil. Co teď Martin Revaj také proměňuje. Martin Revaj povede se mu hat-trick při samostatných nájezdech. Martin Revaj znovu nabírá velkou rychlost. A Martin Revaj rozhoduje o tom, že Sparta získává v tomhle zápase bod navíc. Martin Revaj je hrdinou samostatných nájezdů. Na Adama Svobodu jel třikrát a třikrát proměnil. To je fantazie.